Nesuď člověka podle oblečení. To by se s trochou nadsázky dalo aplikovat i na dřevo. Teďka v kontextu praktické ukázky a toho, že u těch témat, kde se věnujeme rekonstrukcím starých hroubených staveb, tak jako pro většinu lidí takový ten prvotní dojem z toho starého dřeva je, jakože je škaredé. A často možná i je, jakože pod tím často prachem nebo pod nějakýma starýma omítkama nebo v nějaké částečném poškození dřevokazným hmyzem, tak opravdu to na začátku nevypadá moc dobře a těžko se představuje ten ukrytý potenciál, co z toho ještě může být. A samozřejmě je tam nějaká hranice, kde ještě nějaká použitelnost toho dřeva v té dané stavbě a to je část vlastně těch rizik nebo celkových rozhodnutí, jestli tu stavbu se snažit zachránit nebo ne a jaké to bude mít potom návaznosti. A tady konkrétní ukázka, kdy to smysl dávalo, kdy se to povedlo a na těch fotkách a záběrech kdy vidět vlastně z různých částí té stavby, jak ty trámy vypadaly v průběhu vlastně té rekonstrukce nebo toho obnažování a přípravy pro úpravu a jak to vypadá vlastně po té rekonstrukci, což je obrovský rozdíl a jako málo kdo si to dokáže představit, že opravdu tam může být takový krásný povrch nebo že se to dá jako vyladit do něčeho, dejme tomu takhle harmonického a ukazujeme si to vlastně na konkrétních případech a je to samozřejmě hodně o vnímání každého člověka, někomu se to nebude líbit i takhle, nebo mu to smysl dávat nebude, ale to je možná to, proč do toho někdy lidi jdou, že vlastně i když v podstatě víme, že oproti třeba novostavbě to bude složitější a v tom lepším případě to bude třeba stát stejně jako nějaká novostavba, tak to jsou zrovna věci, které prostě na té stavbě nové neuděláme. Pokud tam teda nějak nedovezeme staré trámy a nebudeme to dělat trošičku hlavou proti zdí nebo nějak složitěji a dráž, tak to je právě to kouzlo, které nás tam může potkat a kvůli kterého to potom má smysl dělat.